On je jakoby vertikální. Tady jsou tramlíky, kdy teoreticky to vidět je. Cítím? Cítím, jo? Já ten jdu do prdele. No, ještě jaký svíjí to bude. Pokoukáte? Koupatka! Natáčím.
Ale je lanový most? No. Jedna je tady. No. To je taková, víš, že jde až tamhle dozadu. Jo, jo, tady je nástup. Nevím. Pro mě jo.
れの中開きますよ。ハロー、ラテボI'm gonna go get some more.
좀 비싸라. 나는 코멘트 안 하고. Thank you.
Tyjo, tady hoří. Aha. Já znám líp Čechy než já, ty vole. Ty kde, jak to? Kde, jako, tam hodně cestuje, no. Aha. Ale on běhal.